Dobrý den, dnes vás zavedu na zříceninu hradu Radyně. Zřícenina hradu Radyně se nachází několik kilometrů za městem, nedaleko starého Plzence a patří k dominantám Plzně, podobně jako věž katedrály nebo pivovarská brána. Z její věže je překrásný výhled nejen na Plzeň, ale také na Brdy. Hrad založil král Karel IV. V letech 1356 až 1361, zřejmě podle plánu Michala Parléře. Do konce 14. století zůstal královským majetkem, ale roku 1400 je Václav IV. Poprvé zastavil. Během husitských válek Radyně představovala významný opěrný bod katolické šlechty. V následujících letech se v držení hradu vystřídali zástupci nižší šlechty a význam hradu upadal. Koncem 15. století už sloužil jen jako lovecké sídlo pánu ze Štemberka a někdy během první poloviny 16. století vyhořel. V roku 1536 Radyni získal Adam ze Štemberka do dědičného vlastnictví, ale v roce 1558 už byl hrad označen jako pustý. Hrad rychle chátral a zdivo mohlo být také rozebíráno na stavební materiál. V soupisu pevností vhodných pro obranu, pořízené roku 1643, se Radyně neobjevila, přestože měla mohutné zemní opevnění. Kokořici zříceninu vlastnili až do roku 1710, kdy od nich šťáhlavské panství koupili Černinové z Chudejnic. Během staletí hrad mnohokrát změnil svého majitele. V roce 1920 ho od Adolfa Arnošta z Valštejna koupil starý Plzenec a do roku 1928 proběhla velká oprava hradu. Pod hradem byla u hájovny otevřená restaurace a její příjem sloužil k úhradám nákladných oprav.
Spolek o hrad pečoval až do začátku 50. let 20. století. Tehdy se majitelem Zříceniny stal stát a následně byl na hradní čtverhrané věži vybudován převaděč televizního signálu. Činnost blízkého lomu způsobovala statické poruchy zdiva, takže v 70. letech proběhla další rozsáhlá oprava, která v roce 1981 umožnila otevření hradu návštěvníkům. Na začátku 90. let 20. století se hrad opět stal majetkem města Starý Plzenec.